Takže čau, čau lidi. Já jsem Redemon 02 a právě jdu udělat asi nějakou věc, které možná budu litovat a možná ji taky litovat nebudu. A ta věc, no máte ji napsané prostě v tom, jak se jmenuje to video. A já ještě nevím, jak ho pojmenuju, ale odinstaluju si Minecraft. Určitě si ho někdy nainstaluju, protože to bez něho asi nezvládnu, ale jenom to tak zkusíme, schválně vydržím, pokusím se vydržet měsíc lidí bez Minecraftu a to bude k nevydržení, prostě Minecraft už ani moc nehraju, ale prostě bude mi chybět určitě. Takže odinstalovat program, tady si někde vyhledám Minecraft. Kde to je do prdele? Minecraft 1.4.6 odinstalovat. Takže schválně, jestli to vydržím bez Minecraftu. A opravdu si to nebudu instalovat, tady vám dávám čestný pionýrský. Co to zase je do prdele? Ty vole. Já to chci jenom odinstalovat. Odinstalovat. Kurva. Tady s tím srát. Tato aplikace byla správně odinstalována, ano. Furt. Pane bože, co toto zase je? Sorry lidi, ale mám s odinstalováním takový menší problémy. Nebože. Jo, vážně moc se vám omlouvám. Odinstalovat. Zkusím odinstalovat všechny Minecrafty, co tady mám. Uninstall. A tak, teďka chvíli počkáme. No a pokud mě to tam zase udělá to samý, tak já to na chvilku stopnu a půjdu si, no, pohraju si s tím, no. Takže pohraju se s tím, no, pak to zase pustím a pak vám ukážu, jak to bude odinstalovaný. Jo, už to vypadá, že tohle to už bude odinstalovaný, takže tak, teďka jdeme do mojej složky, ne, tady tyhle ty ne. Hry a programy. Minecraft. Ty vole, já to tu pořád mám. Je normálně jebne. Takže jdeme to odinstalovat ještě jednou. No, takže já to teďka stopnu a tohle to je ta chvíle, kdy si s tím pohraju. Takže zatím čau. Takže čau, čau, už jsem zpátky, už jsem na to došel. Tak. Všechny složky, tedy straníme, protože odinstalovaný už to je, ale já něco tam zůstalo, takže nevím, co to vůbec je, že nemůže odstranit. Takže tohleto bude asi z dnešního videa všechno. A uvidíme, jestli za ten měsíc toho budu litovat, nebo toho nebudu litovat. Takže se podívám 26.5., takže do 26.6. No, takže do 26.6. musím vydržet bez Minecraftu. A já doufám, že to teda vydržím, snad to nebude taková hrůza. No a pokusím se to vážně vydržet a vážně vám slibuju, že si to nenainstaluju. A tohle to bude asi z dnešního videa všechno a já doufám, že se vám moje videa líbí a prostě takové ty blbosti, jo. No, a už nevím, co bych se k tomu řekl. A tak asi, pardon, mám trošku rýmu, ale to se spraví, he? No. Takže čau čau a uvidíme se u mého dalšího videa. No, možná natočím i víc videí mezi tím, ale
Určitě natočím víc videí, ale za příští měsíc. Čau.